těch 1300 nahlášených rozbitých úseků už silničáři opravili a v jakých krajích jsou nejaktivnější, řekněme? Tak my v loňském roku z těch 1344 úseků evidujeme téměř 500 opravených, to znamená nějakých 37%, s tím, že jsme velmi rádi, že může být na půdě Českého rozhlasu, protože společně s Českým rozhlasem a znamená Generálu vlastně dohlasujeme každoročně nejaktivnější máme v tuto chvíli v podstatě probíhají jakési dokladní konference, v rámci kterých právě se schází opravdu všichni ti zainteresovaní, takže nejsou to pouze silničáři, ale také jsou to představitelé těch měst nebo těch krajů a může být i policisté, takže určitě je to možné a myslím si, že na to docela může se k tomu zaměřovat i mě, protože ta spolupráce bude navázaná. Myslím si, že doprava je taková a silnice budou vypadat běžný provoz, to se nepojí.